Proč si myslíš, že se na nás lidi dívají? Já bych předpokládal, že to bude kvůli tomu, že si myslí, že jsme pěkně blbí. Proč to řešíme? To je určitě jedna možnost. A myslíš si, že nám důvěřujou, nebo že by nám měli důvěřovat? No, jestli ne, tak astrální útok. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je YouTube Drama. YouTube Drama, věc, která vám přináší všechny views, které kdy budete v životě chtít. Hlavně natáhnout video přes 10 minut, což my už z videátorů děláme úplně normálně, takže super. Reklamy. No a dneska řešíme. Reklamy a drama. Dneska řešíme YouTube Drama. Ale asi myslím, že poprvý a skoro naposled, nevím, jestli naposled, ale poprvý. Takže docela slušný za to množství videí. Ale řešíme ho z velice specifického důvodu. Spousta našich diváků zná kanál Kurzgesagt. In a nutshell. Mm-hmm. Který dělá, řekl bych, velice dobrá, zajímavá, animovaná, edukační videa. Mm-hmm. Na strašnou spoustu témat. My jsme o nich už xkrát mluvili. Mluvili jsme i dokonce o tom, že jsme měli nějaký problémy s některými jejich videama. Načež právě Kurzgesagt vydal relativně nedávno, před pár dnama prakticky, video o tom, jestli jim můžeme důvěřovat. Taky nám ho spousta lidí poslala. A tam v podstatě, což bylo docela vtipný, jak jsi tam pak i reagoval, že na Facebooku, aha, tak oni v podstatě vysvětlovali, jakým způsobem dělají research, že dřív ho nedělali tak poctivě a že teďkon se to snaží dělat poctivě, že to trvá dlouho a tak, a že i přesto se nevyvarovali určitý chyb. To teda, jak můžou chybovat, to já nerozumím. My jsme absolutně bezchybný zatím. Cash by to někdo se dostal na naší úroveň prostě. A byl tak dobrý jako my. Úžas, já se nevybavím třeba fakta o Ježíšovi, jo, vyloženě, nebo naše úspěšný, víš co, Disneyland a... Jo. Energie, to neexistuje, to video. Neexistuje víc věcí. Nejsem takový, přesně tak, nebo časový krystal. Já jsem se popravdě mimochodem koukal na nějaký to video a zjistil jsem, že jako to, co se snažím vysvětlit, jo, ten základ jako je, bych to řekl, já jsem to jenom vysvětlil o blbě, jo, jednu tu část vyloženě. A prostě to byla jasně, nějaký termín. Nicméně to, co oni právě ale jsou jiné věci, které dělám úplně blbě. Jenom říkám, že zrovna tady tohle to nebyl ten. No, nicméně právě oni teda tam právě mluvili i o tom, že dvě videa absolutně nesplňují jejich standardy, že s nimi nejsou spokojení. Byla to právě ta migrační krize, kterou já jsem jim vytýkal strašně dlouho a vlastně jsem je určitě nesledoval, protože mi to přišlo strašně zavádějící, což oni přesně řekli, vyjmenovali ty problémy, že si jich byli vědomí, který co si měl. A pak tam bylo video o závislosti. Což bylo video, který jsem jmenoval já, protože mi přišlo. Že je totálně pokroucený a že jako slává docela dost kritiky. A oni právě teda řekli, že jedno to video myslím, že smazali, jakože udělali nějakou updatovanou verzi a takhle a že prostě se omlouvají, ale že zároveň chtějí, že na to makají a že závěr byl vlastně ten, jako můžete nám věřit, no jako do určitý míry můžete věřit tomu, že makáme, že se snažíme, aby to bylo co nejlepší to video, abychom co nejlíp udělali research, aby jsme to opakovali, aby jsme to proháněli přes věce, které tomu rozumějí a takhle, jo. Načež. Což je zajímavý, jo, protože no, nemůžete věřit. No. My každý video z vydátorů proháníme autoritama tak, aby to bylo bezchybný. Přesně, takže nestávají se žádný ani problémy s editováním, no, něco takovýho. Jo. My naštěstí máme poličku plnou vědců, který můžeme každý den před vydáním, víš co, jim to nechat sežvejkat a vyplivnout, takže prostě sakra, nevěřte nám. No, to je jako první lekce. Prostě vždycky, když o něčem mluvíme, tak když to budete říkat někomu jinému, tak řekněte, tady v tomhletom videu říkali, je to blbý, jo, protože sám kolikrát schovává zdroje, no, protože když řeknu YouTube, tak mě všichni sežerou za to. Je. Nebo jakože zdroje, že jo, když máš prostě takovej ten, jakože jsi to pochopil z toho, že jo, z YouTube videa. To je to nejhorší, co můžeš člověku říct, jo. Takže to je, to jsem někde četl. Jo. Na renomovaném periodiku. A audiovizuálním periodiku. Nicméně, tak my jsme tady tím v uvozovkách chráněni, my jsme si hned na začátku dali disclaimer, že témata probíráme, že jo, bez jako hlubší přípravy, to znamená, že prostě tam nemůže být faktická přesnost, aby ta diskuze plynula, že jo, a zároveň všechny zdroje většinou jsou prostě v popisku. Každopádně. To znamená, že tam kdokoliv se na to klikne a zjistí, no ale vy jste to řekli blbě, tady píšou něco jiného. Což mimochodem, nevím, jestli se nám někdy stalo. Většinou to bylo tak obvious, to, co jsme řekli blbě, že nám to lidi mohli vpálit hned do ksichtu, což je super. Ale prostě je to tam. Nicméně to, proč to řešíme tady tu věc, tady tu konkrétní, je, že kanál Coffee Break vydal video, to nám poslal divák, za což musím poděkovat, že to bylo fakt zajímavý. Ondra Pšenička, on mi to teda poslal asi na fakta, ale to je jedno, Ondra Pšenička. Jmenovalo se to Trust in the Nutshell. Jo, to, co tady vidíš, je tam, tady už tam není na tom videu. Jo? A vlastně na tom thumbnailu je
pokroucená trošku, pokroucený ptáček, který oni používají v té animaci, a je tam Kurzgesagt is lying, to znamená, že lžou. A to, co to video říkalo, je, že v podstatě to video nebylo, který vydal Kurzgesagt, to vlastně omluvný video, že prostě, no, to, jak jsme ho popsali, takže to nebylo, že to nebylo jen tak, ale že to byla reakce na jeho e-maily a řekněme v úvozovkách investigativní práci na vlastním videu o tom, jak se právě popularizační kanály pletou. Jo. A že vlastně to, co oni udělali, je, že vzali jeho kritické e-maily, kdy on se měl sejít vlastně se zakladatelem toho kritické zádu na schůzce, on tu schůzku odložil, jo, rozhovor, takže ten rozhovor, to být rozhovor hodně, jako. Ale místo toho, ale a ve chvíli, jak to odložil, a místo toho, aby se s ním potkal, tak vlastně udělal videa na to téma, kde vyloženě v úvozovkách doslova odpovídal na ty otázky, které on mu položil v mailu. Mm-hmm. Takže v podstatě mu vykradl topik, aby on ho nemohl kritizovat, což je retorika toho videa teda, a prostě udělal z toho video, jakože si sype popel na hlavu, jo, jo. A takhle. Což teda, tady byl jediný moment, já jsem to samozřejmě komentoval, protože jsem idiot, tak tady byl jediný moment, který mi tam přišel, jakože tam strašně záleží na tom, jak to bylo podaný, je, že on nezveřejnil e-mailovou komunikaci. Jasný. On říkal, že to je právě proto, že nechtěl jako, prostě, že to není fér, no. Takže on jenom shrnul to, co v té komunikaci bylo. Ale zároveň řekl, že je zcela šťastný tu konverzaci zveřejnit za předpokladu, že Mr. Kurzgesagt se vyjádří, že... No. To je také... No přesně, a právě přišel ten problém, že ty závěry, to co on vlastně přednesl a shrnul, to je vlastně to, což byl ten problém s těma popularizačníma videama, a vlastně to je to, co děláme my, že zjednodušování složitých témat vede k chybovosti, prakticky nevyhnutelně, ať už uděláš chybu na tom principu, anebo něco vynecháš, co je důležitý pro to. No a v podstatě to, co se stalo, zdá se, je přesně to, co udělal ten pán. Protože následně oni udělali na to subreddit, udělal se twitterový poster, nebo twitterový blázen, který je jako blázen, a Kurzgesagt právě zveřejnil, ten Filip, nebo jak on se jmenuje, tak zveřejnil tu e-mailovou komunikaci. A ukázalo se, že to nebylo tak úplně tak, jak právě řekl ten člověk z toho coffee breaku. Že on byl v podstatě trošku, jak se říká, butthurt. To znamená, že on prostě byl trošku zklamaný a emotivní z toho, že nebude mít video, jednoduše řečeno. A no, furt krásný milionek, hele. Jo, už má demonetizovaný, jsem koukal, že jako asi z něj odstranil reklamy, takže myslím, že předtím tam byly, no. Nicméně taky je zajímavý vidět, jak, když já jsem tam byl, tak tam bylo nějakých 200 komentářů, 300, je jich tam 19 400, protože potom se rozjel ten flame, potom co právě Kurzgesagt zveřejnil tady ty maily. A tam se ukázalo, že ho misinterpretoval, jakože prostě tam, když ve chvíli řekl, že on nebude mazat ty videa, Kurzgesagt, že jako mu přijdou v pohodě, good enough, jo. Tak v podstatě, když se odhalil ten mail, tak tam si zjistil, že jako on s tím v pohodě nebyl, že si uvědomoval ty problémy s tím videem, ale že zatím ho mazat nebude, protože prostě důvody, reasons, který tam byly vyčtený. Já to shrnu jednoduše řečeno, ukázalo se, že tady to byla strašně přehnaná reakce. Jo, že jako ano, technicky za to měl pravdu, je to takový složitý, jako jestli. Jo, ten, on to i přiznal teda ten z toho Kurzgesagtu, že jedna z hlavních motivací tomu vydat to omluvný video, byly tady ty maily od něj, jo. Zároveň samozřejmě tam byla ještě strašná spousta osobních dramat, který nebudu vůbec hrotit, ale jde přesně o to, že každý měl svoji porci viny a pravdy zároveň. Jasný. Nečekaně to není jednoduchý. Samozřejmě tady ten dostal solidní, že jo, shit, protože Kurzgesagt má spoustu fanoušků, takže minimálně v tom hrála roli takový ten backlash. Já používám asi polovinu slov anglických. Ale musím říct, že pan Kořenář tu lajkoval to video. Jo, lajkoval, samozřejmě, já jsem to nechal právě všechno tak, jak je. A i svůj původní komentář jsem nechal s editem. Víš, jo, tady v popisku, jasně. Aby to tam jenom, abych se nedopouštěl stejného toho, jo. Takže v podstatě to, co jsem tam jako psal, je, že to je jako, že to je jako zajímavý, že to teda vrhá úplně jiný světlo na Kurzgesagt, a zrovna ve chvíli, kdy jsem začal jako, když jsem teda zpětně se navrátil takovou tu důvěru k tomu, že OK, je evidentní, že mají sebereflexy a že začnou dělat věci prostě pořádně, tak najednou přijde takovýhle problém. Ale záleží na tom, jak oni se k tomu postaví. Samozřejmě to, jak se oni k tomu postavili, je, že odhalili tu komunikaci, a v tu chvíli já jsem byl nutný říct, no, edit, hele, jako snaha dobrá, nicméně jako takhle asi ne, no, jako takhle bych to nedělal. A on pak napsal obrovský dlouhej do, všechno je v popisku, když se tam podíváte. A tak, to, ne, ale když jsem na to že koukal. Že se za tím stojí, ale udělal by to jinak. Jakože tam no. Je samozřejmě taky ta věc, co on hlavně zmiňoval, že jo, tak bylo to jakože, ta, třeba o té závislosti, že jo, že prostě
ten research tam fakt jako totálně nebyl dělaný, jo. A to, že to byl skopírovaný TED Talk, no to jo. Byl můj pocit, jako. To jako když jsem to video viděl, že já jsem ten TED Talk viděl předtím a potom jsem viděl to video a jsem říkal, ten TED Talk, jako. Mm-hmm. Oni jenom to vzali, jsem si říkal, jako jestli to vzali, že to skopírovali, nebo tak. Jenom už řečeno, tam šlo prostě o to, že v tom videu o té závislosti, tak on ten vědec, který ho citovat, ten měl TED Talk a knížku. Jednoduše řečeno, oni evidentně viděli TED Talk, nečetli knížku. To znamená, že udělali závěr, že kompletně závislosti jsou čistě psychologický, říká tenhle vědec. Přitom on má knihu, ve které říká, no ne. No, ale ten jiný rozhovor, kde říká, že ne. Takže... Ale já bych se přiznal, ten TED Talk je teda, ale jako hlavně bych tady jako si dovolil tvrdit, že ten vědec nikdy neměl vydat ten TED Talk v té formě, v jaký je. A je to TEDx nebo TED? TED Talk, prostě to. A je to úplně jako příšerný, protože on tam jako tak, jak to působí, jo. A teďka se můžeme bavit, že jo, Death of the Author, jestli teda to, jak to působí, je důležitější než to, co tím autor myslel, že jo. Hmm. A jelikož to ale působí přesně tak, jak to většina lidí v těch komentářích píšou, takže zjevně jako to působí nějakým tím, tak prostě to udělal blbě, protože to jako říká, fyziologický komponent závislosti je nepodstatný, všechno je to o mentálním stavu. Jo. A pak tam uvádí ty vojáky ve Vietnamu, že oni nebo postará a tamhle bylo, že jo, naopak, jo, že většina byla závislá na tom, a jenom nějaký se stali závislí potom jako tom, akorát, že samozřejmě tam totálně bylo zamočený to, že byli držený tak dlouho, než se z toho dostali. A potom teprve tam ty se k tomu vrátili. Jasně, a to, takže, jasně, no, jasně. Takže tam odbourává tu fyzickou část té závislosti a tak. Ale jakože, takže já jsem s tím sám měl jako docela velký problémy takhle, s tím jeho TED Talkem. A to, že to oni skopírovali, to mě samozřejmě jako nějak nepotěšilo. Což nás právě vede k tomu, že to je jedna z těch věcí, který má pravdu ten Scofieberi. Prostě má pravdu v tom, že tady na to byl ten research nedostatečný a oni to neuznali. Oni i v tom tradu, který jste konjel, i v té komunikaci, tak oni říkali, že jo, že tam byly problémy, ale furt poukazovali na ty problémy, kdy evidentně řešili jenom ten TED Talk a absolutně neřešili to, že ten vědec říká něco úplně jiného a že vědecký konsenzus na tohle téma je absolutně jiný a že prakticky nikdo neříká to, co oni říkají. Jasně, a to se tam právě neřešilo, že evidentně ten závěr, nebo vlastně to, co z toho vlastně vyplývá, je, že jo, jako, to je přesně ono, můžete věřit tomu, že ty lidi to budou dělat, se snažit dělat dobře, ten limit je vždycky ten, co ty lidi vyberou za ten zdroj, že jo, což je takzvaný, jak se tomu říká, agenda setting, to je v podstatě, když média nebo kdokoliv takhle co dělá, takže si prostě vybere jenom, záleží na něm, co on vybere, a to, co on vybere, je medializovaný a to jiný není, že jo, to znamená, že najednou tady v tom konkrétním případě oni si vzali jednu věc a vytvořili z ní realitu toho, že tak to je, že jo. Jasně, což je přesně, ale což je přesně i u nás, že jo. My čteme určitý články a na základě toho děláme, že jo, realitu, nebo prostě vědecký kladivo, tak to je, okay, vědecký kladivo je v pohodě. Já se snažím brát hlavně fyziku, která je to jako sakra stará ve svým podstatě. Proti tomu jsou fakt tam mnohem spekulativnější než to, protože tam je mnohem víc zdrojů, který jsou jako takový, je to poskládaný, takže to je takový zase na druhou stranu bych řekl, že kvůli tomu, ale že na to, jak já mám jasný ty fakta, tak dělám chyb, překvapivě hodně. No. Protože to je vždycky o tom, že jakmile člověk není odborník v tom daném poli, tak to záleží na tom, co si o tom přečte a jak si to poskládá dohromady, že jo? A to je jedna věc, a druhá věc je, jak to poskládáš, abys to řekl lidem, že jo? A kolikrát v tomhle procesu se může stát ta chyba, ne v tom pochopení, ale v tom, že ty to řekneš blbě, aniž i když bys to takhle třeba neřekl. A on někdy je to prostě o tom, že to řeknu blbě, jo, protože jsem idiot. Jo. To je celý, někdy tam není ta dobrá výmluva, jako. Jasně. Někdy... Ale mě to právě hned připomnělo, že jo, protože nejvíc chyb, co mám jako ve faktech, je asi video o Ježíšovi. Právě kvůli tomu jsem dělal jakože stream, kde jsem jako se snažil všechny ty věci jako říct, co tam teda jsem našel zatím a co lidi našli a co tam bylo špatně. Nicméně to je přesně, že kolikrát na tom ani, no to je jedno, to bych jako neto, jestli na tom záleželo nebo ne, ale je přesně o to, že jako ty chyby kolikrát byly na tom, že třeba ariánství, jo, což je jedna jako z myšlenek začátku křesťanství, tak já jsem to četl a já jsem si to pamatoval, já jsem to jenom v hlavě, jak jsem četl to hromadu jiných věcí a to bylo to složitý jak prase, protože tam to názvosloví a terminologie a teď on jedný ten směr byl podobný jako ten druhý, tak se to tak zmotalo, že já jsem to věděl a já jsem to normálně řekl v obráceně. Absolutně jsem nechápal jak. Já jsem se pak na to koukal, poslouchal jsem se a říkám, no jako jo, no.
Říkám blbě, jak se to stalo, tyhle, to jsem tak vymitej. Ale právě, že kolikrát právě v tom množství věcí člověk má mnohem větší šanci, že udělá tu chybu, no, což... To je problém prostě tak toho, to je, no. Když si ty fantazy autoři myslí, že se Tolkien a začnou si vymýšlet další a další slova, no, tak potom se to pomotá člověku. No nicméně, long story short, a co se z toho vlastně vyplývá a proč to řešíme je... Coffee break je dobrý a Kurzweil se má zajít. V podstatě jde o to, že kdokoliv dělá jakýkoliv, ať už to je edukační kanál nebo snaha o prezentaci fakt, vždycky je tam jako určitá šance chybovosti. Vždycky záleží na tom, co jako najdem nebo co najdou ty lidi a jak to převyprávějí. To znamená, že nikdy to není o tom, že byste měli věřit. Berte to s rezervou, ať to je cokoliv prostě. A pak samozřejmě, pokud to dávají jako ten zdroj do popisku nebo do článku, tak tam prostě je ta cesta, jak se to ověřit, no. Prostě není to realita, no. Prostě bohužel je to, je to, a jako u nás můžete očekávat rozhodně těch chyb mnohem více, než jako jinde, ale ne, tak to je formátem pořadu, který prostě vyžaduje. Je. A pokud chcete skutečnou odpověď na, na cokoliv, tak samozřejmě sidarické kivadlo. To je bezchybné. Vždycky, ano. Je bezchybné. Vzhledem tomu, že reflektuje pravdu, kterou ty si právě vytvořil a nyní objektivně jakoby to říct, když ty mi právě řekneš výsledek sidarického kryvala, tak já ho nemůžu zpochybnit tu chvíli, ta pravda je vlastně nespochybnitelná, takže vlastně má 100% úspěšnost. Ano, prostě já mám protekci proti ametistovým těm. Což si jste? Ne, neskoušej to. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar, proč si myslíš, že mám tak poškrabaný brýle, víš kolik, víš kolik lidí na ulici už mě napadlo svým kivadlem. To se stává, no.